Můžu mít na Vánoce psa. Na to zapomeň. Budeme mít kapra jako všichni ostatní. Ale to mi dárky přinese Ježíšek. Pochopitelně, Ládíku. Kdo jiný? To znamená, že ty jsi se na mě zase vysral. White Christmas! Co jsi vybral velmi k Vánocům? Vkladní knížku jsem jí vybral. Všichni prodávají vánoční dárky, jenom vy kondomy. Ale počkejte, ty jsou taky vánoční, koukejte, hele. Máme tady z příchutí vanilky, z kořice, růhu. Já jsem o tebe tak bála. Jo, a proč? Protože ve zprávách hlásili, že u nádraží přijeli nějakého idiota. Pan prezident vás očekává, pánové. Halo, halo. Obráceně, pane prezidente. Poznal jsi nějaký ty osobnosti, jak jsem ti říkal? Co jsem přivez za plné? Bez odárek od prezidenta. Vánoce. Lidi jsou nějaký nervózní. Vábolí to. Jenom by se směl. Letos žádný dárky nebudou. Ježíšek právě spáchal sebevraždu. To bude nezapomenutelný.